Ale dneska jdu jenom na jedno, stará je nějaká nevrlá. Když víš, já si u toho piva tak odpočinu, kamaráde. No neříkej mi, že se ti nelíbí, když se staráš jenom o ten svůj půl-litřík. Ale když včera vypadala roztomile. Červeně, plývala s vlasama. A tak asi ještě možná chvíli posedím, ona se zatím uklidní. A tak dám si ještě jedno, dobře.